Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa, já jsem Armajs Konec a dneska tu máme další video z Minecraftu. Každopádně lidi, na mém Instagramu jsem dal hlasování, jakou chcete novou sérii, nebo jakou chcete novou sérii, respektive co mám nejvíc natáčet. Vyhrála nová série, každopádně, jak už asi víte, tak nových sérií je na mém kanále spousta. A jsem napsal, že jestli chcete nějakou novou sérii, tak by napište to jakou, bylo tam hardcore a to. Ale hardcore sérii za prvý už natáčím a za druhý jakoby, mě už se ten hardcore moc natáčet nechce, ale jakoby natáčím ještě nějaký a možná v tom budu ještě pokračovat. Takže tak, a potom taky chci udělat ještě něco jako hardcore streamy, jakoby hardcore streamy, že prostě nesmím umřít a budu to streamovat. Takže vlastně hardcore streamy a budou se určitě záznamy. No ale rozhodl jsem se udělat novou sérii Minecraft Ale, kterou už natáčelo strašně moc youtuberů slavných. A jestli si myslíte, že tahle série bude jenom o tom, že prostě že to bude úplně stejně jako u těch ostatních youtuberů. Tak ano, samozřejmě chtěl bych ty challenge dělat takový, jakoby, že to bude survival vanilla normální. Potom do budoucna, až mi dojdou nápady, tak můžeme samozřejmě dát i nějaký mod. Ten mi můžete napsat třeba do komentářů, jaký by byl dobrý, ať je na mobil hlavně, jo, a teda tati přes mobil. No a myslím si, že už se do toho můžeme vrhnout a dneska tu máme Minecraft, ale nemůžu chodit. To znamená, že nebudu moc chodit, ale mám už nějak taky taktiku, jak se pohybovat. Takže tak, to znamená, že se vůbec nemůžu vštíbat joysticku. No každopádně myslím, že už se můžeme pustit do toho. Takže budu si úplně ze všeho nejdřív muset natěžit stromy. No, prostě dřevo. Vůbec se toho joysticku nebudu dotýkat. Já dám aj takhle ruku pryč z toho. Já budu hrát jenom jako kdyby pravou rukou, protože tu druhou vlastně nebudu potřebovat. No, protože to je vlastně jenom na joystick vlastně užitečná pro mě. Tak. Myslím, že to bude docela challenge. Cíle v těchto videích bude buď najít diamanty, anebo prostě přežít. Uvidíme, co všechno stihneme. Takže rozkraftíme si dřevo. Dáme si crafting a úplně první věc, co udělám, já položím crafting a vycraftím si sticky, potom si udělám lopatu a pak si udělám loďku, protože abych se mohl nějak pohybovat vůbec. Jo, nemůžu chodit, ale můžu se pohybovat. Takže tak, není to sice úplně účinnej jako způsob, ale nějak se pohybovat musí, takže si natěžím zpátky tady crafting a půjdeme těžit další stromy. V loďce se to teda těží o hodně, no tak to ne, kámo, no tak to si vycraftím druhou, takže mě to nějak buglo. No a teda budu muset udělat novou loďku, no tak to vůbec jako mě nějak netěší. A vždycky, když budu těžit, tak si to asi, tak asi budu muset vylíst, protože mě to nějak blbne. Tak, no blbne, těží se to pomalu, no ale tady musím zničit tuhle stulačku. No a asi to koukám, že si udělám základnu na moři, protože to je asi jediný, co vlastně můžu. Tak, nevím teda, jak budu těžit šutry, budu chodit extrémně pomalu. Takže bych se spíš radši pohyboval prostě po vodě. Každopádně já bych si chtěl natěžit ještě nějaký stromy, abych měl. Třeba tady. O, tamhle ovce. A vždycky, když budu takhle chtít jít výš, tak takhle dám opustit člun. Takhle dám šup. A nebo víte co? Já ještě tady potěžím stromy. A potom si vycraftím nějaký meč a krumpáč prostě, abych tady měl nějaký začátečnický nástroje a potom bych mohl teprve někam vyrazit. Každopádně mým cílem bude teda sehnat asi postel, mým primárním cílem. A rozhodl jsem se udělat prostě takhle sérii a pokud by se vám nějaký nápad moc líbil. O, počkej. Kámo, pojď sem do prčic. No nic. Tak šup, to nebylo úplně dobrý. Hele, když by se mi ten člun nějak jako pokazil nebo něco, no tak tady mám jako náhradní druhej, takže tak, počkat, tak šup, pojď. Ona nasedla se mnou, no tak to je, dobrý, kámo, no tak to jo, no tak to já jedu. Tak tady máme sapling, ten zasadím. No, teda,
Já si ji teda někam odvezu a tam ji asi popravím. Chudák, chudák, děcko, ty o tom bych mohl udělat další Minecraft film. Jinak jo, lidi, Minecraft film Dveře už je coming soon. O, kámo. Tak ale kámo, jako když tu takhle jakoby z bloku, tak to je rychlý, no tak to asi mu, tyve, ale jestli si nevycraftím postel brzo, tak to bude dost v prdeli, protože já nebudu to, protože já předtím mám moc trma, ani nemám jak utíkat. No, asi bych chtěl najít jeskyni, to je asi hlavní teďka, akorát, že já si teďka ještě musím vycraftit meč, určitě. Asi tady udělám další dřevo. Nebo možná mým cílem bude postavit barák, to jako přežít a postavit barák, dobře, to budou moje dva cíle, který na konci každého tohohle videa chci, do konce tohohle každého videa chci stihnout, takže tak. No a jedem, teda dobře, ale crafting beru, protože jako nesnáším, když lidi prostě nechají tam crafting. Protože pro mě je teďka každý dřevo důležitý, protože já v podstatě, když chci vylíst na blok, tak potřebuju tu loďku zničit a pak si ji tam položit a nastoupit do ní, což je úplně blbý. Potom samozřejmě můžu ještě přes minecart, přes kole, ale tak to je, co se stalo, no počka. Jdem opu. Ty vole, co to je? Dobře, stěžím crafting. Ukáž. No tak nevím. Dobré. Tak, jdu protáhnu loďku a asi rovnou zabiju i o tu ovce, jako nedá se ho nic dělat. No, tohle už je úplně vaděši věděj. Tak, rovnou jí zabiju. Dobře, zničím tohle. No a myslím si, že můžeme plout někam, jakoby, hledat jeskyni. To asi zní jako plán. Pokud byste měli nějaký nápad na challenge, určitě mi napište do komentářů. Pokud usoudím, že to není blbost nebo nějak tak, tak jako samozřejmě vám vyhovím. A, tamhle ovce, super. Ale jako lov na ovce taky bude dost jako těžkej. O, a dokonce dvě, no tak to jo. Káš, pojď. A ne, jsem v lodi. Tak počkej, pojď. Jo, dobře, dobře. Dobře, já dám opustit člun. Ne, počkat, sorry. Já jsem dal joystick, sorry. Tak, dobře. Tak jo. Dobře. Dobře, ale tady tenhle se joystick používat můžu, počkat. Počkat, počkat. To sakra. Dobře, vlnu mám, ale já bych rád... Ne, nemám. Počkat, z té ovce nepadla vlna? Kámo, tohle bude hard, jako. Kámo! Dobrý, baví, já už jsem se lekl. Počkat, WTF, já jsem tu ovci nezabil? Počkat, já to musím udělat takhle. Dobrý, mám to. A ukáž, já mám jenom dvě WTF, co se stalo? Jo, dobrý. No dobře, máme na postel, to je hlavní, jo dobře, takže jakoby noc asi tak zřejmě nějak přežijeme, no. Kámo, tahle pillagerská základna, zkusíme to dobít. No hele, zatím máme jenom dřevěný nástroje, ale tady to vypadá na pěkný zabydlení. Protože tady je voda a máme tady šutry, což je jako dost ultra dobrý. Tak. Jo, počkat, já jsem tady trošku skonil teďka. Kam, ale kopání v té loďce je úplně ultra hrozný. Já vždycky, když budu kopat něco jako co se kope strašně dlouho, jako třeba obsidian, což asi jako nebudu v tomhle videu asi kopat, protože to asi nestihnu, tak opustím takhle člun. Hlavně je, že mám druhý a proto další bych si mohl třeba potom připlout, ale tak, to neseberu. Dobré, seberu. Tak, nařežím ještě pár, abych měl do zásoby. Tak, šup, udělám si z nich asi potom nástroje, že jo, to je asi jasná věc. Tak, tady to asi skopu, abych potom vyplul. Šup. No, aha. Dobře, tak jo, kopu. Hele, to je dobrý, že mám v zásobě ten jeden další, protože to bychom fakt bez toho nezvládli. Tak, ale já tady nevím, jak se dostanu ven, kámo. Počkej, já ten člun možná zničím. A nebo ne, hele, radši si ho tam necháme ještě. Tak, nejdřív zatěžím nějaký šutry. Nejlíp tak, abych... Jo, dobře, hele, kolik jich máme? 13. Na krumpáč, na meč a ještě bych rád na pec nějak. No to ještě trošku šutrů budu potřebovat, no. Okej, okay, tak. No sakra, to tohle nevypadalo dobře, takže tady už to vykopu rovnou. Tak, šup. Tak.
teď já nevím vůbec, jak se tam dostanu, a už tam začíná noc, no, tak to vypadá, že tady budu muset rovnou i zůstat. Dobře. Počkat. Dobré, tam se vpluje, já do ní nastoupím. A vyplavu ven. Dobrý, hele, tohle je v chillu. Tak, já si asi položím crafting, vycraftím si postel, načežím si další šutry, nebo ty už asi mám. A půjdu dobít tu základnu, kámo, jestli to takhle zvládnu. Podle mě tam umřu. 100%, do postele můžu vlíst, jo, jako je to jasný, protože to jako nechodím, že? Nevím, kam jim ho položit. Přijdeš daleko, počkej. Šup. Tak. Není přístup, já to musím vylíst, aha. Já na tom čludu ale musím stát, kámo, aby tam byl přístup. Já na něm musím stát. To je dost problém, ale. No jo. Počkej, já to člun zničím. A... to postel koukat taky. Sakra, kámo, tohle je tak ale hard. Opustit člun. Jde ta postel dát do vody. Jo. Tak, a snad k ní bude přístup. Tak šup, pojď. Ještě trošku blíž. Já bych chtěl tak, jakoby přesně skoro na tu postel. Kámo. Tohle celý video bude o tom, jak se snažím kámo vlít do postele. No tak tohle bych od. Dobrý, počkej, takže já to zbořím a jdem znova. Tak šup. Opustit člun, dáme sem nějaký bloky, šup. Počkej, a můžu jako přímo z lodě? Jo, můžu! Nice! Dobrý, takže tohle jsme zvládli relativně v pohodě, no v pohodě. Jako na to, že jako já tady minutu nebo něco, tak já tady... no hele, rovnou si tady vyrobím nástroje, to by bylo asi možná dobrý. Potom si udělám tady meč. Šup. Dělám si meč. Dobrý, v pohodě. A teďka ještě asi sekeru, protože já potřebuju hodně sekeru na to, abych tady mohl ničit ty dřevěný věci. OK, takže. Asi bych to viděl teďka tak, že bych se pokusil co jít co nejblíž k té základně. Jo, počkat, teď už jsem u toho craftění, tak bych si možná mohl udělat i lopatu. Jako abych měl tak full set, protože všechno se hodí, že jo. Tak, no ale první noc jsem přežil úplně v pohodě, teďka bych ještě jako bonus videa docela rád jakoby porazil ty pillagery a vycraftil si pec a vypekl jídlo, to určitě budu potřebovat, kámo, tak to jo. Šup, pec. Tak a vypeču si tady jídlo, super. Dobře, hele, takže jsme relativně v chillu, já si to tady vykopu. Nastoupím do mých chůd. Tak, dobře, hele, jsme v pohodě. O, tady je ovce, ale to už nepotřebuju. Postel mám. No, crafting už si asi vezmu. Šup. Chytnu ho, super. No, dobré. Šup. Ale šup, kámo, jako nemáme na to celý den. Já bych možná mezi tím řešil, že to vypeče, mohl podívat na nejbližší cestu k té základně, protože mě se fakt nechce líst tady nějak do kopců. Jak, ale abych na to vůbec nezapomněl. Jo, takže nejlepší to bude asi tudy, ale já jsem se ještě rozhodnout, kudy má to bylo. Kámo, ale by to bylo ultra, kdybych našel takovou tu vilu. Tamhle je pillager! No tak to ne. No tak to jsem dost v prdeli, kámo. Ježiš, on tu je. On je tu se mnou, no tak to ne. Ty tu je mě? Šup a plujem pryč. Kámo, no tak tohle se mi úplně vymklo kontrole. Šup, berem jídlo. Kámo a... abych to přežil vůbec. Šup, opustím člun. Dobrý je, že on za mnou plout nemůže. Mám tu pec? Jo, mám. Tak a teď já vůbec nevím. Ježiš, jde. Ne! Já jsem chcípnul, já jsem nevěděl, že se mnou v loďce. Kámo, no tak tohle je v prdeli. No každopádně, abych tímhle s tím asi ukončil tohle video.
Nedopadlo to úplně nejlíp. Zabil mě zombík. Upřímně jsem to čekal jako úplně od někoho jiného, ano, pillagerů. Ale teda zabil mě zombík. Kdybych viděl, že se mnou v lodi, já už jsem chtěl právě dát to pustit, čilo jenom, že v tu chvíli, jak jsem na to mačkal, tak on už mě zabil, takže. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Můžete dát like, můžete dát odběr. Vlastně to potěší a příště by to mohla být zase nějaká další challenge, něco vymyslím. Jako už mám pár nápadů. Takže tak. Takže já už bych se tady s vámi pro dnešek asi rozloučil. A pro dnešek už asi čus.